ale dnes večer ještě děkuju skvělým nadšencům a kamarádům, třeba Jiřímu Horákovi, kameramanovi, který si nás oblíbil před několika lety v Hradci Králové, teď se zašel podívat v Hradci na další koncert a přestože pamatuje hodně, čímž chci říct, že je jaksi zralý a světem protřelý, tak mi volal a říkal, já vám to natočím, jo. A tak jsme mu říkali, ale my ti, Jiří, nemůžeme ani nic moc jako za to dát. A říkal, ne, já přijedu, já to, je to prima, já vám to natočím. Tak Jiří, my moc děkujeme i tvojí paní.